Proč jste v České spořitelně přešli na řešení od Google Apps? Já hrozně věřím na plně digitalizovaný paperless, bezpapírovou banku nebo jakýkoliv biznis prostě a chci, aby můj nástupce a nástupci ode mě zdědili buď rozjetý projekt, ten jsme rozjeli a skutečně na přelomu 16-17 bude Česká spořitelna paperless. Jo, když budete jako klienti chtít, že mám vytisknout smlouvu, tak vám ji vytiskneme, ale chceme být paperless. A nelze zdigitalizovat banku pro klienty a uvnitř být papírový. To je blbost, jo? To je nesmysl. No a řekli jsme si, že najdeme na cloudové řešení, prostě cloud je budoucnost. Jo? Banky tam skončí jako poslední, ale všichni skončíme na cloudu. Kdo neskončí na cloudu, bude drahej a nekompetitivní, nekonkurenceschopný. Nedávám na cloud vaše data klientsky, jo, ale dáváme tam naše interní věci dneska, to by nás regulátor zničil. Už takhle jsme jako bojovali s regulátorem a Google, musím říct, že pro nás vymyslel unikátní řešení čistě pro Českou spořitelnu, protože jsme první banka ve střední Evropě a druhá vůbec, myslím, v Evropě, která přešla na Google řešení na cloud, čili nemáme tam klientské data, ale veškerou svoji komunikaci. A musíme začít připravovat jako naše lidi, 10 000 zaměstnanců České spořitelny, abychom mohli pak být plně digitální vůči 10 milionům, že? Klientů. Google Apps taky důvodem, že my jsme banka od Aše po Jablunkov, a jestliže z Aše chtějí komunikovat do Jablunkova a pracovat třeba na společných dokumentech, tak Google Apps, ale může to být i IBM, který je skopírovaný Google, je to řešení. Jo? Prostě používáme hangouty, používáme prostě práci na společných dokumentech, sdílení dokumentů, vytvářím si tam lidi dneska už svoje prostě jako komunity, že jo, na Google, žije se tam právě tím digitálním životem, je to daleko bohatší komunikační platforma prostě pro naše zaměstnance než normální reálný svět, protože já znovu říkám, jako Opavák s Plzeňákem se uvidí buď nikdy nebo jednou za život. Takhle můžou pracovat společně a je to fantastický první krok. Je to hrozně obtížný, protože regulátoři, to ještě ten český je osvícený, jo, ale třeba googlovské řešení v Rakousku není možný, protože nějaká bankovní data, byť neklientská, opouští třeba území Evropské unie. Ti provideři jako cloudových řešení se budou muset přizpůsobit anebo se domluvit s regulátorama, aby to bylo možné. Je to zajímavá věc, která je v pohybu. A někdo se bude muset pohnout, buď ti provideři nebo regulátoři nebo oba a dát dohromady nějaká řešení.